Čau, vítám vás u dalšího dílu PlayStation Play. Dneska si ukážeme hry, které vychází v dubnu a my je tak budeme pařit. Asi jste si všimli, že mám kšiltovku, což není úplně zvykem v těchto videích, ale mám strašně dlouhý vlasy a vypadá to fakt už hloupě, tak jsem to zakryl takhle kšiltovkou. A navíc je to kšiltovka ze hry Returnal, která vychází taky v dubnu. Tak si jdeme ukázat tuhle hru a i další kousky. Prostě jdeme na to. PlayStation exkluzivitě Returnal ztroskotáme na cizí planetě, čímž taky začne náš boj o přežití. V roli Selene se musíme prostřílet nejen hromadou nepřátel, ale též jsme vystaveni neustále se měnícímu prostředí. Každá naše smrt znamená nejen nové prostředí, ale i nový nepřátelé a i nový předměty. Outriders je kooperativní vesmírná střílečka, kterou můžete procházet ve třech. I tady se ocitnete na cizí temné planetě, ale postavu, za kterou budete hrát, si sami vytvoříte. Jak se bude vyvíjet příběh, bude se měnit zase to prostředí, ve kterém se dobrodružství odehrává. Cestovat budete přes lesy, pouště i hory. V Outriders strávíte se svou partou desítky hodin a budete mít k dispozici rozsáhlý arzenál nejrůznějších zbraní. Rozhodně byste neměli vynechat ani zajímavě vyhlížející 2D plošinovku plnou propracovaných hádanek. Kromě zajímavého příběhu vás nadchne i audiovizuální zpracování a neotřelá inovativní hratelnost. No tak co, vydáte se do tohohle kouzelného světa? I v další hře se těšíme na plošinovkové dobrodružství. Oddworld Soulstorm je akční adventura, ve které můžete tvořit, objevovat a nebo se plížit. Je to příběh o beznadějném boji proti zlé přesile, která se nebojí použít všechny prostředky, které má k dispozici. Od propagandy po brutální sílu. Cozy Grove je hra o kempování na strašidelném a neustále se měnícím ostrově. Jako duch průzkumník budete objevovat každodenně nová tajemství a uklidňovat místní duchy. S trochou času a neustálou výrobou něčeho vracíte na ostrov Cozy Grove barvu a radost. Baseballová klasika zavítá na vaši oblíbenou konzoli i v roce 2021. Kromě dobře známých a úspěšných herních mechanik vás čekají i novinky. Budete moci tvořit své vlastní hřiště. Titulu, který vyšel původně jenom v Japonsku, se konečně dočkáme i u nás v Evropě. V tomhle remástru nás čeká, kromě skvělé hratelnosti, i fascinující grafika. Příběh se točí kolem vesnického muže, který se rozhodne zachránit svou sestru. Ta se totiž nakazila smrtící nemocí. Připravit, pozor a start. Vrhněte se na závodní okruh v nejautentičtějším dílu MotoGP všech dob. Zažijte kompletní sezónu 2021 se vším, co k tomu patří. Přes 120 oficiálních závodníků, 20 okruhů a hromada nových funkcí k tomu. Nasaďte si soupravu PlayStation VR a udělejte si lekací večer. Vžijte se do Eda Millerse, fotografa, který zemřel během záhadné seance a stal se z něj neklidný nemrtvý. Použijte své nadpřirozené schopnosti k vyřešení právě této záhady. Kdo vlastně stojí za vaší smrtí? Breath Hedge je ironická vesmírná adventura, ve které hrajete za chlápka, který se jmenuje Muž. Ten právě nese popel svého otce na galaktický pohřeb. Jenže než stihne tenhle úkol dokončit, ocitne se uprostřed spiknutí. Na konzoli PlayStation 4 se dostane i populární hra z roku 2005 ze světa Star Wars, která přinese starou osvědčenou hratelnost, ale přidá moderní ovládání. Těšit se můžete na jednotku Delta, taktický postup na území nepřítele a samozřejmě vás nemine ani hromada zábavy. Secret Neighbor je napínavá hororová hra pro více hráčů, kde se skupina dětí snaží zachránit svého kamaráda ze sousedova strašidelného sklepa. Jediným problémem je, že jedno z dětí je v přestrojení soused. Tahle klasika vyjde konečně na PlayStation a to už 29. dubna. No a co budete hrát v dubnu vy? Pustíte se do solo dobrodružství, anebo si ke hře přizvete svý kámoše? Všechno má své výhody. Dejte každopádně vědět do komentářů a uvidíme se zase příště. Čau!
PlayStation.